Abychom mohli minulost poznávat, musíme jí dát slovo a překonat náš vrozený sklon mluvit za ní a namísto ní. Film Honzy Gogoly a Matěje Růžičky ukazuje jednu z možných cest, jak tomuhle vlastně velmi nesnadnému úkolu a nároku dostat. Přišli na to, že místa spjatá s dějinami jsou vlastně archiv velice zvláštní, protože výmluvné paměti. Paměti, která ale čeká, až ji někdo vyzve, aby promluvila a sama o sobě podala své svědectví. Není to paměť slov, je to vlastně paměť nejrůznějších zvuků. Věznice zní, šramotí, šelestí, skřípe. Opakují se v ní rytmy kroků, které tu kdysi byly slyšet, protože tudy procházeli ti, kdo tam trpěli, stejně jako ti, kdo to trpění způsobovali. Tohle ale není vůbec všechno. Ano, takhle nějak je možné zachránit minulost před zapomenutím anebo před popíráním. Důležité ale je, že v tom filmu vědci, zdi, svědci, kteří se stali jeho aktéry, se nejenom rozpomínají, ale tím, že všichni společně oživují tenhle ten zvláštní šum z pozadí dějin, tak vlastně ukazují, že možná víc než dějiny poznávat je třeba slyšet je jako otázku. Otázku, která od nás vyžaduje stejně osobní odpověď, jako je osobní odpověď těch, kdo ty dějiny prožili, anebo kdo dodnes jsou jim nějak nablízko. To, co historie pokládá za pouhou dekoraci anebo pouhý materiál, se kterým si neví rady, protože je příliš konkrétní a příliš jedinečný, to se tady právě stává klíčem k pochopení toho, co znamená historiografie. Historiografie, pokud pracuje nějakou objektivní metodou, všechno tohle musí nechat stranou. S tím si neví rady. A vlastně ví proč. Protože tohleto jedinečné, ty jedinečné zkušenosti a ta jedinečná svědectví jsou to, co vede za hranici toho objektivního poznávání dějin a co nás nutí, abychom se poohlíželi po tom, co je za těmi hranicemi a co skutečně je důležitý. Protože důležitý je ta svědectví slyšet. Tady byla samotka. 5 kroků tam, 5 kroků zpátky. Tady se popravovalo. Tady byla školka, tady školní jídelna. Co chcete vědět víc?